Zdravím, jdeme hrát Roblox. Zahrajeme si. Zahrajeme si lidi. To je, proč mi to vypadlo? Ještě jednou to zkusíme. Jdeme si zahrát Shelbrate. Jdeme na to. Vidíme, co se nám to tam ukáže. Počkáme. Porcelka nejde. Nevím, co tam ani je. Mě jsem tam nehrál nic. Tím jsme zahráli lidi. Můžem to zahrát lidi. Nejdřív tohle a potom ty letadla. No, ty letadla. A ty letadla. Zapnout. Nejde, proč to nejde? Tak jdeme to ještě jednou zkusit tohle. No, nic mi tady vůbec nejde. Brookhaven. Jdeme to restartovat a jdeme na to. Za chvilku bychom tam lidi měli být. A proč to nejde jako? Tomu jako nerozumím. Hej. A jestli tady Brookhaven nepůjde. Lidi, končíme. Když tak tohle video to vypneme a budu končit. Dáme play. Tady přeskočíme. Jdeme se najít nějaký barák. Je nám 18 lidi. Si vezmeme. Tak. Jdeme si vybrat barák.
Jo. Lidi, tam hrávu jsme měli. Já bych šel na tamhle, protože to je nějaký půl prej. A prej, že by se měl postavit. Tak to se nám to staví. A už to tady máme. To je takovýhle, jo. Lidičky. Jo. Srač. Tady máme trezorka. Hodně to máme penízek, hodně. Hodně. Jo. Proč máme to sedlo? OK. To nepoužil lidi. Tohle fakt nejde. Jo, půjdeme se kouknout na zahradu, jak to tam vypadá. Musíme trochu zavřít. Konečně. To jsme měli přeskočit. Aha. Wow. Co to ještě? Oho. Sekám trávník lidi. Sekám trávník lidi. No to bylo. Shit. Lidi. Mega. Jo, a ještě teprve kouknout sem. Otevřeme to tady. Nakonec. Ne! Proč je furt blbne, tyjo? Počkat lidi, já jsem vám ještě něco chtěl ukázat.